Ahoj, krásný duše. Jak vidíte, ptáci za mnou zde zpívají. Dobrý GTAčko. GTAčko. Prostředí. Nějaký. Tak. Já mám pro vás velkou zprávu. Když to miluješ, tak není co řešit. Není se čeho obávat. Když to miluješ, co? To. Všechno, co je. To všechno, co je. Když to miluješ, tak není vůbec co řešit. No. Ale jak je to možný? Že můžu jak můžu všechno milovat prostě? I když vidím prostě nějaký příběhy, který mi třeba ubližují. Když mám strach. Jak to můžu všechno milovat? Jak je to možný? Tak jo, tohle bude vyžadovat trošku trénink. Ale ve skutečnosti existuje jenom láska. A tím tréninkem to můžeme uvidět. Představte si, že jste se právě narodili. Právě teď, do tohohle těla, tady takhle, tak jak je. Představte si, je to takový znovu narození. Představte si, že nemáte žádný minulý zkušenosti. Že jste ještě nic nezažili. Že jste jak nějaký mimozemšťan, který teď přilítnul a všechno to tady vidí poprvé. Představte si, že to vidíte všechno poprvé. Že vlastně váš filtr, skrze který se díváte na svět, je úplně jasný, čistý. Je to jasnost. Je to jasnost, kterou trénujeme. Takže ten filtr je čistý. Nepopsaný list papíru. No a když tohleto si představíte, tak co zůstane? Jenom láska, jenom vás bude všechno fascinovat tak, jak je. Nebudete cítit bolesti, nenávisti, zlomenosti, strachy. Protože strach je vzpomínka na bolest. Nebudete to cítit, bude vás jenom fascinovat to všechno, jak to je. Jak to tady máme lidi, jaký máme příběh, jaký máme GTAčka, jaký máme prostředí. Co prožíváme, bude fascinovat vás vaše vlastní prožívání. Když ten filtr bude jasný, čistý, čirý, je to čirost. A to lze. My máme tu možnost si to představovat. My si můžeme představit, jakože teď jsme se narodili. Teď jsem tady poprvé. Teď toto všechno vidím poprvé. A co zůstane, když to všechno, ty nánosy a nábaly jsou najednou pryč? Jenom čistá láska k tomu prožívání, k tomu všemu, co je. Prostě to miluju všechno tak, jak je. Toto. Takže když ten filtr je čirý, tak pak už jenom mě fascinuje všechno, jak se děje. I to, jak to prožívám. A nějakým způsobem to budu prožívat, tu realitu mojí. A to mě bude fascinovat. Nebudu tomu dávat žádnou nálepku, tomu, jak se cítím. A jenom to budu prožívat. A to je všechno, co je. Toto teď a tady. A tam. A potom. Jakoby žádná minulost neexistovala. Jakoby všechno, co jsme se naučili a dozvěděli, by jsme teď měli zapomenout. Aby jsme prostě zjistili, kdo opravdu jsme.
Jakby jediné, na čem teď záleží, je teď právě tento okamžik. Takže jo, chce to trošku tréninku. Se kotvit. Chce to důvěru. Důvěra je ta kotva. Je to opak strachu. Ale i bez těchto nálepek. My můžeme cítit a integrovat tady tuhle představu. Představu o tom, že všechny moje přání se plní právě teď a tady, protože nemám žádné pochybnosti. Protože nemám žádné strachy, já nemám žádné odpory, já nemám žádné, ale ono to nejde, protože nic takového jsem nikdy nezažila. Nic takového se nikdy nestalo. Nikdy se nestalo, že by to nevyšlo. Všechny moje přání se plní právě teď, úplně ve všech, v té nejlepší konstelaci pro všechny zúčastněné. Jakoby jsem se teď narodila.